Sledujete Jukebox Leny a já jsem vám slibovala další dva hosty. Je tady Filip a je tady Bedřich. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Tak kluci, vy jste dneska přišli, abyste teda propagovali jednu soutěž, která nevím, jestli už běží, anebo probíhá, nebo bude probíhat, jak to máte? Tahle soutěž běží od začátku března. Ano. A je letos poprvé v České republice. Česká republika se poprvé účastní téhle mezinárodní soutěže. Která se jmenuje Air Guitar World Championship. Aha. Je to mezinárodní soutěž ve hře na imaginární kytaru. Tak, a Bedřich je tady proto, protože dneska nám bude předvádět, jak taková hra vypadá. Bedřichu, ty jsi viděl někde jako záznamy ze zahraničí, jak to vypadá? No, koukal jsem se na YouTube určitě na nějaký videa a na Facebooku jsem zjistil díky kytaram.cz, že vlastně ta soutěž tady teďka probíhá letos poprvé. Takže jsem se vlastně de facto hnedka přihlásil a strašně se mi to líbilo. A trénoval jsi, jo, nějak už? Určitě, já myslím, že jsem trénoval celý život na tohleto, takže asi takovýmhle způsobem. Co ty lidi vlastně získají, když vyhrajou? Tak koná se tady republikový kolo, kde vybereme mistra republiky. Ano. První cena je 20 litrů na ruku, a což je podle mě zásadní, je cena... Jasně. Je cesta na šampionát do Finska, kde je to mezinárodní mistrovství světa, čili ten český mistr se pak může tady stát i tím světovým, což samozřejmě my si přejeme a chceme vybrat toho nejlepšího. Uh-huh. A pak druhá a třetí cena, to jsou elektrické kytary od kytary.cz. Tak to je taky krásné. Bomba. No a teďka, jakým způsobem se lidi můžou přihlásit a kde? Tak jsou to tři jednoduché kroky. První je ten, že si musíš přihlásit, že si musíš připravit nějakou skladbu. Uh-huh. Nahrám to na video, stačí foťák, mobil nebo webkamera, cokoliv, poslat to na YouTube nebo jakýkoliv jiný, prostě na stream.cz, na jakýkoliv server a poslat přihlášku. Přihlášky lidi najdou na adrese airguitar.kytary.cz. Ano. Je to psáno air guitar, jako air, jako vzduch, guitar, jako kytara. Ano. Takže tam to najdou a tam jsou všechny informace, jsou tam... ukázky z minulých ročníků, je tam vidět šampion roku 2009, francouzský kytarista a air gitarista, výborný týpek. Tam se v podstatě pošlou tu přihlášku a... A čekají, jestli teda jsou vybraní, nebo? Je to tak, že z těch všech přihlášek my vybereme 20 těch úplně nejlepších a ty si to rozdají najednou na pódiu na United Islands, což je 26. června. Aha. V Praze na Střeláku. Tak tam bude úplně. Tak tam bude mít takové velké pódium. Bude tam porota, kterou zatím ladíme a oni se tam můžou prostě předvíst naživo. Aha, super, no. Tak dobrý. No a já teďka, protože ty se tady za kytary.cz, to je náš partner, že jo, tak my vlastně tady budeme mít jednu takovou velkou soutěž a teď by nám Filip alespoň řekl, co zatím získáte, než vám prozradíme, jakým způsobem bude soutěž probíhat. No, tak to tajemné překvapení v soutěži je kytarová sada, je to teda, nesouvisí to nijak s air guitar, je to reálná, fyzická, hmotná kytara. Je to teda elektrická kytara typu Stratocaster, je k ní popruh, je k ní kabel a je k ní kombo, do kterého tu kytaru zapojíš. Jsou k tomu struny a dokonce ladička a trsátko. Takže je to kompletní servis. Set, takže prostě můžeš zapojit a prostě rozjet to. Je teda i s opravdickou kytarou. No. Jasně, bezvadné. No tak na to se můžete těšit. Myslím si, že tak určitě řekla bych, že třeba za týden už bychom to mohli úplně klidně spustit. No a tak já bych teďka poprosila Bedřicha, aby se připravil. OK. A rozjel to svoje představení, se kterým třeba bude i soutěžit. Já teda doufám. Já doufám taky, no. Jo. Ty už si Filipe viděl, Bedřicha, jak... Viděl jsem jednou z jeho jako jiných čísel, teďka si připravil novou skladbu. Účastníci si můžou připravit víc skladeb, takže Bedřich toho využil. Dneska uvidíme premiéru jeho vystoupení. Tak ano, to je jako velké. To je předehra. Jasně, ladíme. Jsem ready!
Bedřiko, naprosto úžasné. Bedřiko, naprosto úžasné. Já myslím, že to vyhraješ. Těch 20 litrů asi bude tvých, mám pocit. Já vám děkuju, kluci, každopádně, že jste k nám přišli, že jste nám řekli o téhle soutěži. Ještě jednou, kdyby se Filipe zopakoval to, kam můžou lidi posílat ty. Je to adresa airguitar.kytary.cz. Tak, perfektní. Já vám moc děkuju. A přihlašte taky. No tak jo, tak já to možná budu trénovat. Díky moc, ahoj. Děkuju, ahoj.